Hokejisté Dynama Pardubice zahájili v pondělí 29. května letní přípravu na novou sezónu. Do tréninkového režimu se vrací po 6 týdnech dovolené. Tým do přípravy vstoupil pod vedením nového hlavního trenéra Václava Varadi. Měli jsme čas si odpočinout a načerpat nějaký síly, tak myslím si, že spousta kluků se těšila zpátky do kolektivu a na tu srandu, kterou zase zažijem. Víme všichni, co po nás pan Varadě bude chtít a je to prostě práce. Dneska jsme měli nějaký testy fyzický, do toho jsme měli posilovnu ještě a zítra máme další testy na kole a takhle se to nějak bude níst až do středy. A pak čtvrtek, pátek normálně tréninky už a už to pojede. Pak máme, myslím, že třetí týden, to jedeme do Harachova na soustředění, to bude takovej hřeb večera, si myslím, pro všechny, tam to bude hodně těžký a pak vlastně na konci ty letní přípravy máme ještě jedno soustředění v Pardubici. Víme, že to je hrozně těžký, ale s tím, jaká bude sezona a zase jaký jsou ambice, tak víme prostě, že je to strašně důležitý a potřebujeme se na to připravit co nejlíp, jak to půjde. A je to součást toho sportovního života a je prostě potřeba ty letní měsíce odpracovat naplno, abychom získali nějakou kapacitu fyzickou a měli snažit ten přechod na léta a postupný, já nevím, tu fyzickou únavu zvládali líp. Tak já to mám takový, že ani mi to nevadí, ani to nemusím, ale tak je to ta dřina a to k tomu patří, takže si to prostě odmakám na 100% a jak říkám, prostě ani jedno, prostě musím si to odmakat a to je moje práce.